Jo, dobrý. Jo. Ale to je to. Co tvoje? Ani si proto, ty jo. A jsou dva balóny. Ani jsou jiným dva balóny. Tak já. Tam jíro nejde. Tam tady ten.
Tak. Balóny. Demişim.
Sam. Postavení mimo hru. Thank you.
A Štěpán tam je. Vidíš to? No! Já trávu. Stav 1-0, autorem gólu je Prochy! Vráceně, Martin. Aha. Jo. Jo, jo, jo. Super. Dobrý. Byl granát, no. Come on.
Ty mi to říkáme. Gól dává Martin Weigl. Liz, vole, jeď bomby. A druhá, kříž. Dobře! Pojď! Dobře! Jsme tady konec prvního poločasu. Bych rád poprosil teďko všechny děti. Tak pardon, tak jenom technická přestávka. Kam
necháme hráče se občerstvit. Thank you.
Vítkovice zvyšují náskok na 3-1. No jo, byl jsi tam, no. Ne,
3-2 snižuje opět Martin Procházka. Akurát to je jak pyžamo. Že to je akurát jak pyžamo. A dlouhá. Zbýho klid, sám. Štěpa druhá. Tak. Se nedá, viď? Hajzli. Thank you.
Vero! Já to asi nebudu čekat, vole, ty hodně. Vero! Vero! Blíží se nám konec prvního poločasu. Já bych rád uznal děti AFK Polovic. Jo, ještě že je levej, ty vole. Takhle to vypadá potom v těch extralize, vole. Mařina, jdu měli, jo? Tak si udělej, no. Ještě Čau.